Dětí a mládeže věnující se sportu v Otrokovicích přibývá. Město Otrokovice má totiž dobrý recept, jak děti ke sportu přilákat. Jedním z klíčových důvodů je pomoc radnice v podobě finanční podpory sportovních klubů a organizací věnujících se právě práci s mládeží. V Otrokovicích dlouhodobě se věnuje sportu dosti významná pozornost. Můžu říct si, že v době mandátu současného vedení města došlo k nějakému si dalšímu posunu. Podpora sportovních organizací je v objemu v této chvíli nebo v rozpočtu roku 2014 vyšší 6,8 milionů korun. Je to o 1 milion korun méně než v loňském roce. Důvodem je propad v oblasti získaných příjmů z hazardů. Co bych zmínil, je také zdravý pohyb do škol, což je velmi unikátní projekt, který nemá v České republice období. Jako kantor můžu říct, že my jsme velmi stáli o to, aby ministerstvo daleko více, anebo rozpočet daleko více podporoval právě ten pohybový rozvoj dětí. Já můžu říct ze své praxe, že v současné době že sportovní pohybová vybavenost žáků je docela špatné úrovni. My jsme na městě toto samozřejmě také zaregistrovali a rozhodli jsme se, že když ne ministerstvo, tak alespoň města s tím něco udělá. Takže v této chvíli už opakovaný dalším rokem tento projekt je na našich základních školách. Ten záměr je takový, že děti na prvním stupni by si měly osvojit takové základní pohybové dovednosti a pod vedením zkušených trenérů získali takový trošku jiný vztah k té pohybové aktivitě. Máme to nastaveno tak, že potom pro žáky, kteří chodí na druhý stupeň, už nám tyto děti do toho projektu nespadají. Nicméně trenéři, které je sledovali v době, kdy byli ještě žáky prvního stupně, už nabízejí dětem, aby se angažovali v některých sportech, kde právě tito trenéři, odkud tito trenéři jakoby pocházejí. Další podporu mají jednorázové sportovní akce. Tady je to víceméně zaměřeno na ty, kteří nežádají dotaci na činnost, takže my tam máme nějaký finanční prostor, abychom jim pomohli na těch akcích jednorázových. Samozřejmě chceme také popularizovat sport, a to oceněním nejlepších sportovců, kde si samozřejmě zveme i ty rodáky otrokovické, kteří na tom poli sportovním získali vynikající výsledky. Mezi ně třeba patří pan Olda Svojanovský, s kterým mám z hodou okolností za hodinu schůzku a budeme spolu se domluvat, jakým způsobem bychom jej přizvali právě na toto ocenění, aby i on jako úspěšný olympionik mohl předat cenu těm úspěšným sportovcům, kteří budou vyhodnoceni. Dále je tam nemalá podpora akcí, které mají nejenom městský, ale regionální, dokonce i větší význam v rámci celé České republiky, takže tam je doplněna částka zhruba kolem 200 000 korun. Když bych hovořil o podpoře sportu, tak musím také říct, že je potřeba si uvědomit, že město Otrokovice dává také nemalé finanční prostředky na provoz koupaliště, potom rekreačního vlastní štěrkoviště, sportovní haly, sportovního areálu Baťov, dětský hřišť, domů dětí a mládeže Sluníčko, takže když bychom to sečetli, tak ta částka opravdu je velmi významná. Co říct si na závěr, my se budeme snažit, aby sport a hlavně tedy sport pro mládež měl významnou pozici na našem městě a budeme se snažit, aby děti neseděly doma jen u počítačů, ale také, aby se socializovali v těch sportovních kolektivech a aby našli své kamarády nejen na obrazovce, ale také mezi svými spolužáky a spoluhráči.
Podporu otrokovické radnici vyjádřil při své poslední návštěvě rodného města i člen olympijského výboru a předseda klubu olympioniků Oldřich Svojanovský. Samozřejmě my to kvitujeme, protože i na olympijském výboru projednáváme sport mládeže. Teď jsou fáze takové, že by se mělo investovat finanční prostředky úplně dolů na tu mládež, aby nám měli kde vyrůstat, a každou tuhle aktivitu samozřejmě vítáme. Mě tady vnučka chodí taky do 4. třídy, vím, že tyhle aktivity tady jsou a je to v pořádku, protože i když z nich nevyrostou úplně talenti, tak my tvrdíme, jak do sportu je na jakýkoliv úrovni, tak je potom v tom dalším životě odolnější, jak psychicky, tak fyzicky, takže my tohle všechno podporujeme a hlavně ty děti dostaneme trošku těch počítačů, to je taková nešťastné období pro ty děti, které mají sportovat. Vím, že jsou případy, že o to nemůžou dostat na ty tréninky a tak dále. Je to o rodičích, o škole a o těch trenérech a o partě, do kterých chodí. Úpravy zeleně se v těchto dnech dočkal park před společenským domem. Pracovníci technických služeb tam ořezávají staré stromy a upravují přerostlé křoviny. Zimního období využíváme mimo vegetační období ke kácení a prořezávkám dřevin. Samozřejmě toto kácení je plánované, protože odborní pracovníci z městského úřadu a z technických služeb už v létě vytipovávají stromy, které jsou nemocné, které jsou potenciálně nebezpečné z důvodu jejich velikosti. A v tom letním období se naplánuje to, co bude v zimě potřeba vykácet. V tom letošním roce je zase naplánováno zhruba několik desítek stromů, které půjdou pokácet. Takovou nejvýznamnější akcí je kácení převislých smutečných vrb tady v parku společenského domu. Tyto vrby v podstatě již byly dvakrát seřezávány a ten jejich zdravotní stav není dobrý, jsou napadeny houbami a při každém větším větru nebo dešti padají suché větve na zem a hrozí nebezpečí poranění nějakého člověka. Proto bylo rozhodnuto, že ten park bude zrevitalizován. Ve spolupráci s zahradním architektem byl zpracován projekt, který v podstatě řeší vykácení většiny nevhodných vrb a jejich náhradu novými stromy. Samozřejmě, aby ta akce nebyla nějaká radikální, je tento projekt rozvržen do tří etap, do tří let. V letošním roce bude vykácena tady ta alej podél Prioru, podél ulice Tylový, s tím, že na jaře budou okamžitě vysázeny nové vzrostlé smuteční vrby. Právě tady v parku před společenským domem se kvůli starým stromům stala řada událostí. Ano, v loňském roce tady velká větev rozbila vitrínku, rozbila stoly tady na tom tržišti a to byl také ten jeden z důvodů, že jsme k této části přistoupili již v letošním roce jako první. Park před společenským domem přitom není jediným místem v Otrokovicích, kde technické služby likvidují životu nebezpečné dřeviny. Riziková místa, školy, školky, tam, kde se zkrátka pohybuje moc lidí. Byly vykáceny stromy, nevhodné stromy ve škole na Trávníkách. Bude probíhat probírka suchých stromů na jižním břehu Rošu, kde je takové stromořadí dubů a takových stromů, takže tam budou prořezávány a káceny stromy a spousta jednotlivých stromů ve městě. Jak je v Otrokovicích zvykem, za každý starý a nemocný pokácený strom se vysazují desítky mladých. Ten loňský rok byl rekordní v počtu nově vysázených stromů. Celkem bylo vysázeno 406 stromů, čili v tomto se město Otrokovice skutečně může chlubit. Zase musím říct, že bylo to i s přispěním firem, které dostali takzvaného náhradní výsadbu za to, že káceli stromy, takže na pozemcích města vysázejí nové stromy. Ta největší výsadba přes 200 stromů bylo vysázeno v Kvítkovicích na ulici Dubnická. Po delší době se v otrokovické besedě představí soubor Slováckého divadla z Uherského Hradiště.
Z oblíbené divadelní hry Nájemníci se lidé mohou těšit sice až za necelé 3 týdny, ale už nyní jsou vstupenky v předprodeji středem velkého zájmu. Je to součást divadelního představení našeho cyklu, ať je divadlo, a chtěl bych říci, že se nám podařilo, podařil se nám skvělý kup, protože budeme tady mít komedii, bláznivou komedii Nájemníci Michaela Cooneyho, což je syn Ray Cooneyho, autora proslulé inscenace 1+2=6. A tato inscenace, nebo tato hra, má ve Slováckém divadle nesmírný úspěch, protože je prakticky vyprodaná, už má 40 repríz a dokonce získala divácké anketě slovácký Oscar, získala první místo za loňský rok a oba dva hlavní představitelé, Zdeněk Trčálek a Jiří Hejcman, získali také vlastně ocenění za herecký výkon v této inscenaci. Jsme velice rádi, že se nám podařilo na 19. února toto představení získat pro Otrokovickou besedu a návštěvníkům můžeme slíbit, že se opravdu budou celou dobu vynikajícím způsobem bavit. Lidé, kteří jsou spokojeni s činností některého z učitelů, vychovatelů či jiných pedagogických pracovníků, mají nyní příležitost vyjádřit jim své poděkování a nominovat je na ocenění Pedagog roku 2013. Anketu každoročně vyhlašuje město Otrokovice. Město Otrokovice v letošním roce již po 6. ocení pedagogy. Je to výraz toho, že jim chceme tímto způsobem poděkovat, říct jim, že si vážíme jejich práce, protože mají na starosti naše děti, naši mládež, což je velmi důležité, aby se dokázali postarat o jejich výchovu. V letošním roce také po 3. oceníme volnočasové pracovníky, a to zejména proto, že se jedná o lidi, kteří pracují s dětmi ve svém volném čase a často bez nároku na odměnu. V mnohých případech suplují i roli rodičů a skutečně vytváří kvalitní náplň volného času dětí.